vítězem StarZone 2023 se stává... To myslíš vážně? Už to pochop, je konec. Co tam děláš, mami? Nic, dámku. Nemáš ani ponětí, kolik jsi to obětoval, jsem ti zase mohl věřit. Započne ta pravá bolest! Od té doby, co jsi ovládl konduce, se vůbec nic nemělo. Jak něco takového můžeš říct? Mám pocit, že je všechno špatně. Nikdo mě nechápe. Jak si dovoluješ nejspět do mých věcí?